hraju si s tvářenkama, jako je tahle. A to proto, že je to hlavně multilíčidlo. Ahoj, tady Anet a já si jdu právě udělat make-up na takovej volnější chill den. Takže se ke mně můžeš přidat. Tohle je úplně lehký základ, který krásně sjednotí a rozjasní pleť. Začínám nanášet, je to úplně krásně lehký. Nanesu maličko a začnu ťupkat rukama. Moje víkendy jsou většinou spíš pracovní. Tím pádem klidný v soboty, neděle jsou až v pondělí. A tehdy pak už potřebuju, abych starala o svůj pleť. A pak si třeba udělala jenom takový jako lehký, příjemný make-up. No krásný, já jsem úplně spokojená, ta pleť je zářivá a mám pocit, že se jakoby nedusí pod těžkou vrstvou make-up. Ještě přidám takovej ikonický Maybelline korektor Instant Eraser, aby byla ta pleť fakt dokonalá. Nanesu maličko pod oči a na bubínky. Oh yeah. A ťupkám prstama. No a ještě takhle větším štětcem nanesu malinko bronzer pro takový opálenější look. Na čelo, do spánku, trochu pod bradu. No, já jsem spokojená, není třeba přehánět. Obočí už jsem vám říkala, že miluju. A tenhle ten produkt jsem si docela oblíbila. Je to dva v jednom. Na jedné straně je úplně taková tenká, přesná fixa a na druhé je fixační gel. Ta fixa se musí protřepat proto, aby pak dobře psala. A to se děje. Trochu ho protáhnu, dobarvím. No, krásný. Tak ještě to zafixovat a jsme ready. Aby ta pleť vypadala ještě víc juicy, tak přidám tuhle tu tekutou tvářenku Sun Kisser. Já se hodně starám o pleť a ty chill dny jsou na to samozřejmě úplně super. Já beru jako self-care i to, když si hraju s make-upem, hraju si s tvářenkama, jako je tahle. A to proto, že je to hlavně multilíčidlo. Já si to ráda dávám takhle na oko, na nos, na pusu. S multilíčidlama nekončíme, protože já tím opravdu nerada šetřím. Použiju Lifter Gloss, je to les, který nelepí a má krásnou texturu. To znamená, že ho použiju na rty a pak třeba takhle, anebo takhle. Je úplně super, jak fakt mám jenom jednu věc a můžu s ní udělat tolik. Úplně krásně odráží světlo, je to krásně lesklý. Top, já to miluju. A řasenku už potřebuju jenom jemnější, takže beru hnědou. Za mě by byla černá už too much. Jako tohle líčení je podle mě úplně super jít jen tak na procházku, někam na brunch s kámoškama, na takový odpočinkový rande, jde to jakoby úplně kamkoliv. Look at me. Tenhle look je poslední dobou můj absolutní favorit. Myslím si, že se hodí na úplně jakýkoliv pohodový den. Prostě to líčení může být i relax, když tě to baví. Bavte se!